Takže zase jsem to předrátoval, jo? Mám přidaný nějaký panely na střeše, ty celkem fungují. A chtěl jsem zkusit u toho mýho regulátoru ho nakrmit takovým výkonem, abych jako zjistil, kde jsou jeho limity. Tohle video by se dalo nazvat čekání na slunce. Nejdřív se teda podíváme na to, jak jsem změnil zapojení. Není to nic složitýho, celý jsem to předělal na 180 V. 175. Je tam kousíček přes kilowatt peak a zároveň teda v boileru využívám zapojení, který umožňuje do toho pustit kilowattu, respektive v mém případě to vychází něco jako 900 W, pravděpodobně, ale prostě není sluníčko, no. Za tu dobu, co jsem zatím jako čekal, tak vylezlo sluníčko asi tak na 3/4 hodiny celkem. A dostal jsem se teda na nějaký výkony, které mě zajímaly, ale ne dlouhodobě. Takže zatím úplně přesně nevím. No každopádně, udělal jsem si nějaký takový jako malinkatý výpočty, abych jako zjistil, jaký jsou vlastně teoretický tepelné ztráty toho mýho regulátoru. A zároveň teda jsem to prakticky připojil jinak. Těch 6 panelů, který jsem si dal na jižní stranu střechy, tak ty jsem zapojil do 2 stringů po 180 V. To starý zapojení, tam mám ty panely propojený paralelně po 2, takže tam jsou ty dvojice 3 zapojený do sebe a jedna ta dvojice mi zbyla, jo? Takže tu mám teďka nezapojenou, takže mám zapojených prostě 12 panelů. Dohromady by to mělo být 180 V, 1080 W píku. Je to teda docela peklo to přepojování, já jsem se v tom hrabal, vůbec mi to nešlo, protože těch kabelů je tam strašně moc. Asi by bylo jednodušší to mít nadrátovaný rovnou na střeše, prostě do sériových stringů, ale to bych si s tím nemohl takhle hrát. Takže omluvte to provedení, protože opravdu už mě to jako samotného mate, kolik mě drátů vede ze střechy a doufám, že to v dohlední době nezačne hořet. Jo. Když jsem měl zapojený ty panely, sluníčko zrovna moc nesvítilo, nějak bylo prostě odpoledne, takže jsem akorát potřeboval doladit ten svůj regulátor tak, aby byl na těch 180 V. Teďka, tam v podstatě byly potřeba udělat 3 změny v tom zapojení. Jedna změna teda je, že se to porovnávací 170. napětí, při kterým to spíná a rozepíná, musí nastavit na těch zhruba 180 V, aby to fungovalo. Na to je tam prostě trimmer. A to je asi OK. To 120 V zapojení, který jsem měl původně, tak jsem prakticky neměnil. Znamená to, že napájecíma odporama mi tam teče trošičku větší proud, ale to je v podstatě i dobře, protože tím líp nakrmím ten transistor výkonovej, který jako spínám. Takže ta jedna změna byla teda nastavit tomuto napětí, to jsem nějak postupně udělal. Je to docela pakárna, protože to se v tom člověk musí hrabat, když je to zapnutý, ale prostě jiná možnost není, takže jsem se v tom jako porejpal. Nastavil jsem to na 180 V, takže to je jedna změna. Teďka já jsem zkoušel vypočítat, co vlastně ovlivňuje ty tepelné ztráty. Já různě dlouhou dobu mám ten transistor sepnutý, ale podle měření osciloskopu, což jsem ukazoval, já nevím v jakém videu, ale asi dám tadyhle někde odkaz, tak jsem měřil rozpínací charakteristiku a zjistil jsem, že vlastně významný vliv na ztrátový výkon má ta rozpínací charakteristika. To rozepnutí toho transistoru trvá asi 50 mikrosekund, což je relativně krátká doba, ale může se tam od toho transistoru špičkově objevit poměrně vysoký výkon, protože to je jakoby chvíle, kdy on je téměř rozepnutý, ale ještě jakoby přes něj prochází proud. Jo? Je vidět, že při tom co jsem počítal, já mám maximální frekvenci tu původní asi 150 Hz a sepnuto, rozepnuto. Při tom rozpínání toho transistoru při 150 Hz tak tam zhruba by mohlo být tak do 5 W ztrátového výkonu. Jo. Teďka, na čem ten ztrátový výkon závisí? Ten ztrátový výkon závisí v podstatě téměř výhradně na tom, jakou impedanci mají ty spirály, které to zatěžují, nebo jaký odpor teda.
mají ty spirály, které to zatěžují. A to je z toho důvodu, že já v podstatě ve chvíli rozepnutí mám vždycky stejné napětí. To napětí je tady v tom případě něco pod 180 V, řeknu 175 V, a v tu chvíli do té odporové zátěže teče nějaký proud. A protože to napětí je vždycky stejný, tak ten proud je taky vždycky stejný. To znamená, mě ten ztrátový výkon v podstatě ovlivňují jenom dvě věci. Jedna věc je, kolik rozepnutí, to znamená na jaký frekvenci to spíná, kolik rozepnutí mám, a zároveň jaký proud krátkodobej do toho teče. Ne průměrný proud, protože ten nás téměř nezajímá, zajímá nás krátkodobej proud. On by nás ten průměrný proud jako taky teoreticky zajímal, ale tam jsou ty ztráty menší. To je v podstatě ztráta na sepnutém tranzistoru, jaký odpor ten tranzistor má v případě, že je sepnutý. A tam je to vycházelo něco jako kolem 1 W na tom tranzistoru, pokud ovšem není přehřátej ten přechod, jo? Což je důležitý. Pokud ten přechod není přehřátej, tak ten ztrátový výkon tam bude asi 1 W, přibližně, jo? Zatímco ty rozpínací, jakoby parazitní výkony, které tam vznikají při tom rozpínacím procesu, tak můžou být pravděpodobně 3 až 5 W. Teďka, já, když zvýším kapacitu, tak snížím tu spínací frekvenci. Tu spínací frekvenci mi ty tranzistory omezují. Ona ta spínací frekvence trošičku kolísá podle zátěže, ale obecně by neměla přesáhnout 150 Hz a nepřesahuje 150 Hz z jednoho důvodu, protože na tom napětivém děliči mám kondenzátor a ve chvíli, kdy jako to má tendenci kmitat moc rychle, tak on mi to zpomalí, ten 100 nanofaradový kondenzátor, a zabrání vlastně tomu, aby ten tranzistor se dostal do vysokých ztrát. Jo? Zvětší to v tu chvíli hysterezi toho obvodu, což ale nevadí, aspoň v tu chvíli to jako vadí míň, než kdyby se to celý přehrálo. To znamená, je tam taková pojistka a ta pojistka to drží na těch 150 Hz maximálně. Takže já jsem udělal dvě změny, které vedou k tomu, aby ten tranzistor vydržel víc, a ne, abych ho dobře vychladil, protože dobře chladit tranzistor je pěkný, ale znamená to tepelné ztráty a snížení efektivity toho obvodu. Takže tu kapacitu, která vlastně ukládá tu energii z těch panelů, dokud se nedosáhne toho správného napětí, tak tu jsem téměř trojnásobil, řeknu z 2,5 násobil, takže by mě měla výrazně klesnout spínací frekvence a zároveň k odporu, který zavírá ten výkonový tranzistor, tak jsem přidal paralelně ještě jeden. Původně tam bylo 10 kOhmů, já jsem to nechtěl úplně moc přehnat, takže jsem to stáhnul na asi 8 kOhmů. Jako, zkuste to brát trošku s rezervou, jo. Protože teďka jako momentálně zkouším, jak by se mi líbilo to mít zapojený. Bez nějakého jako nároku na řemeslné provedení. Ale na to už jste si asi u mě zvykli. Takže je to jako ověření, jako obvodový realizovatelnosti. Vůbec to nemá nic společného jako se slušným jako připojením. No, já teda bohužel ještě nemám zase to změřený osciloskopem, ale můžu říct celkem spolehlivě, že to přidání těch dvou kondenzátorů sakramentsky pomohlo. Protože ve chvíli, kdy jsem tam měl prostě 400 W ztrátového výkonu, 400 W přenášeného výkonu, což je v podstatě v té oblasti těch jakoby největších teoretických ztrát, tak jako to na ně nebylo tak, že by ten chladič hřál. On byl jenom tak jako trošku teplej. Jo. Takže bych mohl uvažovat o tom, že to mělo no, třeba 25 stupňů. Jo. Takže jako ty tepelné ztráty výrazně klesly, tím, že jsem snížil frekvenci spínání, tak to kleslo jako opravdu výrazně. Takže teď si můžu dovolit ten tranzistor hnát jako do maxima. Bohužel jsem zjistil při těch svých výpočtech, že jsem udělal jako jednu poměrně zásadní chybu. A to je ta, že já prostě nemám spirálu, kterou bych to dostatečně zatížil, abych se ten tranzistor, když to řeknu, jako natvrdo pokusil zničit. Jo? Protože já tam mám asi 50 ohmů jako zátěže, 53 nebo něco takového.
Při těch 50 ohmech zátěže mi tam prostě poteče 3,6 ampéry. Ten transistor je stavěný, myslím, na 12 ampér trvalého proudu, takže jako hluboko pod jeho možnostma. Jediný, kde ho trošičku jako dráždím a lechtám, je to, že spínám někde kolem 190 V nebo 180 V a ten transistor je 200 V. Jo. A já tam napětí otevřeného obvodu mám 225 V nebo něco takového může být. A to je jako na ten transistor hodně. Kdybych měl 250 V transistor, tak jsem v pohodě a jako nemám žádný problém. No nicméně, touhletou úpravou jsem poměrně vyřešil ten problém, který mi tam jako vznikal v tom, že tam mám teda P-čkovej MOSFET a ne N-kovej MOSFET. Jo? Další možnost samozřejmě by byla, kdybych to nezavíral ten transistor přes odpory, ale měl jsem tam integrovaný obvod, který má push-pull výstup. To znamená, že bych to jakoby otvíral i zavíral transistorem toho integrovaného obvodu, což teoreticky by mělo jít třeba s LM741. No ale ten já tam nemám, já tam mám jiný, teď nevím, 358 snad. Takže prostě tohle to není. Nicméně, pokud bych to udělal, tak by ty ztráty na tom transistoru byly tak malý, že v podstatě, pokud ho jako napěťově nezničím, tak je jako úplně jedno, jaký výkon tím proženu. A já bych tam teoreticky mohl mít klidně 2-kilovatovou spirálu, která by prostě byla napájená někde na 200 V. Já teď nevím, jaký by to byl výkon, jestli 1,5 kW jako špičkově nebo něco takového. Bylo by to docela v pohodě. Jo? Teďka, proč to vlastně u mě nejde vyzkoušet, je v tom, že já mám jakoby kilovatovou spirálu. Ta kilovatová spirála je v podstatě přesně to samé, co doporučoval Ampérák ve svém videu pro dražický bojlery, že se rozdělej. Jedna ta kilovatová část jde ze sítě a ta druhá kilovatová část jde ze soláru, což je velmi levné řešení. A zároveň ta kilovatová spirála má v tomhle mým zapojení obrovskou výhodu v tom, že já když mám to VMP nastavení na 180 V, tak při tomhle napětí je maximální výkon té spirály 650 W. A jestliže ty panely jsou schopný mě dát víc než 650 W, což ty moje by měly dát tak kolem kilowaty, samozřejmě ne teďka v zimě, tak on mi ten transistor přestane spínat. On prostě zůstane sepnutý a v tu chvíli mě to napětí začne stoupat přes to nastavené napětí a vzhledem k tomu, že ten transistor nespíná, tak ty jeho ztráty klesnou odhadem asi tak na 1/3. To znamená, ve chvíli, kdy já dávám ten největší výkon, tak celé to moje zapojení má jako téměř nulové ztráty a spolíhá jenom na to, že prostě tím, jak ty solární panely jsou převýkonované, takže to napětí na těch panelech stoupne a bude se to v podstatě chovat jako přímý propojení panelů se správně přizpůsobenou spirálou. Vyleze to, já nevím, třeba na 200 V. Při prudkém sluníčku mě to tady lezlo na 70 V na panelu, to znamená 210 V, s tím můžu počítat. A těch 210 V znamená asi jako opravdu, teď jako odhadem, ať si to nepamatuju, asi 900 W. Jo. To znamená, že já budu schopný prostě z těch 1080 W-píků, který mám v těch panelech, třeba 900 W, zužitkovat v té spirále, aniž bych k tomu měl doplňkový ztráty. Aniž bych jako musel ten regulátor úplně jako chladit nebo něco takového. Kdybych tam měl 2-kilovatovou spirálu, tak bych pravděpodobně z toho dostal o něco víc. Pravděpodobně bych z toho dostal třeba i tu kilovatu, to, co dají ty panely, ale zároveň bych jako víc zatěžoval ten transistor. No ale jako ten transistor, co tam mám, tak by to zřejmě jako vydržel. Ale já to nejsem prostě schopný vyzkoušet teďka. Takže to je jako smutná zpráva. No nicméně, dobrá zpráva na tom všem je, zatím jsem teda měl maximální výkon chvilkově asi 750 W. Nic neschořelo. Takže dobrá zpráva je, že i takhle mizerný transistor, který jsem koupil prostě asi za 60 korun, tak v tomto regulátoru může fungovat. Rozhodně při té kilowatové zátěži
to jako nevypadá vůbec jako žádný problém. Já samozřejmě, až budu mít toho nějaký jako čísla, až toho budu mít jako lepší čísla, než to, že jsem tam jako minutu a půl měl 750 W, tak tomu dám nějaký jako, tak tomu dám nějaký shrnutí. Tak uvidíme, co dál. Držte mi palce.